už jsem tady něco porozebral, protože potřebuji upravit tohle. Tady je prasklá kivka. Jo, vidíš to? Tady je to prdlí. Tohleto. Je to hliníkový, takže já budu muset někomu to nechat zavařit, protože hliníkovou elektrodu. Možná, že tady mám, uvidíme. Horní ložisko. Totál, vydřený, vole, úplně v je drážka, vole, půl centiáku. A teďko. Volejový chladič tady je napojený ze spoda, tady na těch dvou místech. Nevím proč. A držák tady nemám. A rám je tady na tom, vysvětlím jednoduše, rám je Liftan. Zadní kivka je ČZ. Zadní kolo je ČZ, rozeta je ČZ. Brzdy, přední kotouč ČZ, zadní kotouč ČZ, ale brzdy je HSK, jo, to jsem jako docela čumím, jako ty HSK jsou docela drahý. No, je tady vorezlý tohle, to musím celý vyleštit, protože to je konec. Řídící jednotku to nemá, zkoušel jsem tam řídící jednotku svojí, na tuto nechytné elektrika, jak vidíš, katastrofa, kokain, vole, masakr nevídaný tady, rozjebačka, neskutečná. Některý dráty ustřihaný, vole, tady, vole, no. Běs, no, ale nevadí, s tím se poperu. Motor jsem měřil, tlaky má 9,5 baru, to znamená, že je úplně v pohodě. A když jsem vyndal to víčko tady, tak je na něm z druhé strany, protože v práci víš, jak to je, ne? Tady ty datumovky, víš co, profesionální deformace od nás z práce. No prostě, vole, je tam 2019 vyražený. A motor je 140 kubických centimetrů a tady na té datumovce je 0,9. To znamená, že to je teda 1,9. To znamená, že to je 2019 ten motor. To znamená, že někdo koupil nový motor, pak ztratili řídící jednotku, no a tak dál. Mezitím tady kroužek na předním kole. Jenom jeden, druhý tam neměli. To znamená, že brzdová destička vyjebaná k jedné straně na totál. No. A teď konc. Tady. Nevím, kde by měl být ten volejový chladič, nebo kde bych ho chtěl bych ho třeba tady, takhle. Ale nevím, jak ho tam přidělat. Tak proto jsem chtěl ty fotky. A potřeboval bych fotky třeba od tebe různých částí té motorky. Samozřejmě tady je rozeta, takže nemám ani rozetu zadní, tu taky někdo ztratil s tím krytem. No, tady je, vole, všude jsou špony, jo, a to vypadá, že tam někdo něco řezal u toho. Že ty špony jsou i tady, to znamená, že někdo řezal nějakým, jsou ocelový ty špony, takže někde to bylo hozený a někde tam na to lítaly ocelový špony. To nevadí, ten motor se všechno umé, to je úplně u prdele. Karburátor docela v pěkném stavu, ten jako maká. Ještě bych potřeboval vědět teda, jestli je sítič nahoru nebo dolů. To bych taky od té potřeboval vědět. Karburátor se přeplňuje, to je jasný, protože to někde stálo, plováková komora, to je v prdeli, to je jasný. Takže z toho karburátoru to je. Můžu ukázat názor na otázku? Ne, nebudu tady, jsem vevnitř. Nechci to tady mít všechno od benzínu. No, jinak zapalování nevím, jaký je, ale vzhledem k tomu, že tady vidím, že je tam mraky cívek, tak si myslím, že to je ACčkový zapalování, to znamená, že budu potřebovat ještě řídící jednotku ACčkovou jinou. No a tady je to prasklý, tlumič zadní, stavítko zavařený na tvrdo, no a to první ohledání, jasný, páčky, dojebaný, ulámaný, konce, dojebaný, ulámaný, v obě dvě strany, horní brejle v pohodě.
No, takže to je zatím k tomu všechno. Zadní kolo se točí, zadní brzda brzdí, přední brzda brzdí. Zadní brzda je v pohodě, ta je hydraulická, ta je pohoda, tam je to v klidu, víčko, bez problémů. Přední brzda, prdeli, prasklý tohleto okýnko. To znamená, že to chčije z toho. No. Gumy zadní nápravy. Totál, tam je nějaká guma prostě. Matka nejde povolit, protože je dojebaná na totál. No, takže tady to bude masakr. Jinak gumy, normálně Mitas, ještě tam je na nich vidět ten červený pruh, to znamená, ty jsou úplně originál. Je to CRK, C20 a rozteč je 90x114 a vepředu je, myslím, 70x100 a 17. No, zadní kivka je teda ČZ, což je teda dobře, protože ty ČZťácký byly lepší. Je teda strašným způsobem udělaná, no ale to už se nějak s tím poperu a nějak to dovymyslím. No, ještě potřebuji od tebe detailně udělat to, jak tady drží spojkovej, kde je spojka, kam to má vést, tady to prostě nikde není. To, ani lanko tam není nic, to znamená, že je to všechno dojebaný. To potřebuji vidět. No a tady budu muset vyvařit tohleto místo, protože tady prostě to je dokurvený, rozlámaný. Tam ta kulička proběhla spodem a byly napadaný i vevnitř. Takže horní ložisko, z horní ložiska zbylo tohle a spodní ložisko to vydrželo. Aspoň něco, podle čeho to objednám. I když teda musím tohleto vyvařit vevnitř a frézkou vybrousit. No, ty vole, o stromeček jsem to tady opnul. No, takže to je všechno, co jsem ti k tomu chtěl říct. Takže bych potřeboval nějaký detailní fotky všeho možného, prostě abych věděl, jak, odkaď, proč, k čemu, na co. Jo, jednotku měli tady. To se ani nedivím, že tu jednotku ztratil. Ty vole, dát jednotku sem, no to je úplně nesmysl. No nic. No, takže to je všechno k tomuhle. No a bude boj. Zase bude boj. Jedna nechce jít do otáček a druhou jsem přivez, ty vole. Bože můj, ty vole. No nic. Takže to je celý.